Čau, já vás všechny zdravím. Ahoj, já tež. Chtěli bychom vás pozvat na pár takových speciálních akcí, které budeme dělat s my dva, nejen kolem Wim Hof metody. Takže první jsou jednodenní akce, které se konají v Plzni 11. a 12. března v Papírnách Plzeň, takový krásný kulturní centrum, kde budete mít tu příležitost pod naší taktovkou si vyzkoušet Wim Hof metodu, kde se zároveň i trošku naladíte. My jsme dlouho už nevedli jednodenky spolu, takže to je velký návrat do minulosti. A ten náš záměr je, aby to nebylo, že budeme praktikovat Wim Hof metodu nějak drsně, na ekíčko, že se budeme poměřovat, kdo to jako víc zvládne a kdo je víc hustej, ale naopak, že se naučíme propojovat se s tělem, propojovat se s tou naší kapacitou a navyšovat naše vědomí laskavě, to je to naše motto. Kdo by se chtěl na to tematicky tak nějak trošku naladit, můžete si naladit Duši K na téma Wima Hofa, respektive Wim Hof metody, kde jsme měli tu čest my dva spolu ještě s Terezou Kramerovou a Jardou. S oběma si povídat o Wim Hof metodě, protože Jarda sám je velký zastánce otužování a zároveň nějaké vědomé praxe s dechem a taky trošku změna mindsetu. Všechny tři oblasti Wim Hof metody tam dost spadají. A tady pro tu naši spolupráci si pro vás připravujeme ještě takový bonus, a to je hraní na různý hudební nástroje pod mojí taktovkou, nejenom na tuhle zvonkohru, které vás budou doprovázet při dechové technice, kterou povede Jakub, a já budu mít právě ty nástroje, abyste se ponořili ještě hlouběji do relaxace a ještě víc se spojili s tím svým tělem a s tím vším, co tam v těch relaxacích a v té práci s dechem můžeme najít a s čím se můžeme spojit. A kdo byste měli chuť jít trošku dál, možná si to ještě víc užít a rozšířit, tak vás taky zveme na víkendový akce, která bude v dubnu, v květnu, ale taky v červnu. V jurtkempech, v jurtkách, je to akce od pátku do neděle, kde budeme mít takový širší plejádu našich aktivit společných, kterými vás provedem, tak abyste se uměli hlouběji naladit sami na sebe, na vědomou práci se sebou, s diskomfortem, se skupinou podobně lazených lidí. A na rozdíl od té jednodenní akce, tady máme dost času společně pobít, dopřát si výbornou veganskou stravu a ještě se pověnovat tématu, který většinou bývá neúplně za mě pokryto na té jednodenní akci, protože na to není dost času, a to je pilíř mysl v rámci Wim Hof metody. A to mě moc baví, to mám pod taktovkou já, věnujeme se tomu v neděli. Je tam prostě mnohem víc prostoru, mnohem víc labuža a zážitků, ale i zpomalení a jen tak bytí. Asi už jste někde slyšeli takový to moudro, je to celý v hlavě. Zároveň to je tak trošku i klišé, ale přijde nám podstatný si to trošku víc rozebrat, co to vlastně jako znamená, jak se jako chováme, jak si budeme návyky, co dělá naše pozornost, například ve stresových a diskomfortních situacích, a jak můžeme využít svoji fyziologii a právě vědomou práci s myslí k tomu, abychom kultivovali vlastně a dělali v těch situacích to, co si pro sebe skutečně přejeme, a nejednali jenom jako splašený zvířatka, který v ten moment stresové situace chtějí bojovat nebo utíkat. Přesně tak, nenechali se unášet těma našima automatickými reakcemi a vzorcema chování. Tak jo, tak na viděnou, na nějaký akci. Mějte se báječně, ahoj. Ahoj.